Rockstar pracuje na novince, která dost možná změní GTA Online, ale GTA 6 Online, takže se na ní v tomhle videu podíváme, ale ještě předtím dejte like a odběr, a taky připomínám, že právě probíhá prodej limitovaného merče s tematikou GTA 6, takže se na ně můžete podívat, odkaz budete mít v popisku a budu rád, když se ho koupíte. Každopádně my už jdeme na video. Myslím si, že už rovnou můžu prozradit, o čem se bavím, a bavím se konkrétně o Public Mission Creatoru, na kterém teď Rockstar dělá a už byl nalezen v souborech hry. Bohužel tam ještě nic není, ale víme, že na tom Rockstar dělá, a tohle z toho za mě změní celý GTAčko, a jak říkám, nejspíš to změní i GTA 6 Online, protože jestli to teď vyjde do GTA Online, tak to určitě bude i v GTA 6, takže si myslím, že tohle může změnit obě hry. I kdyby pořád někdo nepochopil, o co se jedná, tak jedná se konkrétně o to, že hráči budou moct vytvářet své vlastní mise, to znamená, že si vytvoříte třeba nějakou misi nebo dokonce heist přesně podle sebe, takže to je docela hodně zajímavý a myslím si, že tohle hodně pomůže celý hře, protože jak asi víte, tak třeba ve Fortniteu už něco podobného je a jako fakt extrémně moc to pomohlo té hře, takže si myslím, že v GTAčku to bude podobný. V GTAčku už creator je, můžete vytvářet různý závody, deathmatche a tak dále, ale pořád nemůžete dělat žádný mise, což je docela škoda a myslím si, že hodně lidí má jako fakt dobrý nápady, který by mohli zrealizovat, ale doteď nemohli. A právě pokud víte tohle, tak si myslím, že v té hře bude daleko víc kontentu, protože vlastně hráči si budou vytvářet mise podle sebe. Takže nebudeme mít jenom těch pár misí ročně, který nám Rockstar dává, ale vlastně hráči budou moct prostě vytvářet své vlastní mise. Rovnou říkám, že nemyslím si, že si budete moc nastavovat i kolik za tu mise dostanou, protože je jasný, že by udělali mise, za který bude 10 milionů, což samozřejmě nejde a zničilo by to ekonomiku a samozřejmě by to uškodilo i Rockstaru, takže tohle si myslím, že zas taková svoboda v tom nebude, ale myslím si, že Rockstar právě udělá to, že si tam budete moc dát nějaký cutscény, nějaký checkpointy a tak dále. Takže za mě to bude hodně zajímavý. Tohle video jsem udělal jenom takhle krátký, protože o tom nemáme skoro žádný informace, ale je to až natolik zajímavá novinka, že jsem vás o tom prostě musel informovat. Takže co si o tom myslíte vy, mi napište do komentářů. Taky dejte odběr, pokud to ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a já děkuju hlavně legendám plus, jako je Dandos, takže díky moc a my se uvidíme u dalšího videa.